my pokračovali, nebo ty nejbližší leta pokračovali v tom, že budeme sázet více jak 400 hektarů, tak si usedláváme na, už se dostáváme na ty potřebné procenta, které, o kterých se píše v těch různých studiích, 5, 6, možná ještě více let. Takže kdyby nám to vydrželo, tak jak to bylo ní a ty předpoklady, které máme, aspoň za Moravský institut z pohledu potřeb nebo požadavku na novou sadbu v letošním roce, tak by se mohli, ještě máme pořád měsíc čas, výrazně přiblížit těm loňským hodnotám, tak si myslím, že toto, že by to byl velice dobrý počin, který je samozřejmě stažen na to, že ty největší firmy, které obchodují, že teď si řekne, že to s tím dvorem červenákem, tak pořád jsou ještě otevřeny dalším nákupům, dlouhodobým nákupům až do roku 2020 nebo 2021. To si myslím, že pro nás všichni by měl být určitý signál, protože po tom žadeckém červenáku poptávka je a možnosti realizace je, takže mělo by to dát určitou stabilitu do toho našeho odvětví, tak abychom se vymanili po té nové dolu a věděli jsme, že ještě za 5, za 6 let tady tu produkci budeme mít a můžeme do toho investovat. Ta investice se nám prakticky vrátí zpátky.